Ahoj, dobrý den, je tady další týden živě s Vláďou. Ahoj, s Kubou. Ale především s NZFkem. Ano, Bill Gates se rozvedl se svou manželkou Melindou po 27 letech a tak na internetech koluje spoustu vtípků, hlavně o tom, jestli zkoušeli své manželství vypnout a znovu zapnout. Český telekomunikační úřad už na začátku roku spustil srovnávač mobilních tarifů a teď před pár dny konečně dodal i srovnávač pevných internetových linek. Stačí vyťukat do prohlížeče adresu srovnávač.čtu.cz a tobě se to nelíbí. Ano, já jsem se tam podíval a překvapuje, tam je docela dost dat. Je to jako pěkně na ně velká přehledná tabulka. Mně se to nelíbí v tom smyslu, že já úplně nevěřím těm datům, které tam jsou. Ano, kde se ty data vedou? Ty data nesezbíral ČTU nebo nějaká banda jeho zaměstnanců, ale ze zákona mají povinnost všichni internetoví provideri a tak dále tyto data ČTU předávat a ten je pak agreguje v této aplikaci. A ta aplikace, to jsme neřekli, by měla sloužit k takovému tomu základnímu porovnávání, jakého internetového operátora máte u vás, protože mnohdy to není úplně jasné. Jako on se to mnohdy prostě složitě googlí, že jo, prostě zadáte internet v Brně a teďka se zaledujete, má tady pokrytí, nemá pokrytí, tak tady prostě jednoduše si zadáte svou vlastní adresu a vlastně ČTU vám tam vypíše všechny operátory, kteří by měli mít pokrytí na vaší adrese. Vy tam zároveň můžete zadat takové ty základní parametry, jak rychlý ten internet má být. Zároveň to můžete kombinovat třeba s IPTV, ale vlastně i s těmi mobilními tarify. Ano, takže potom vlastně ČTU by vám měl nabídnout nejvýhodnější kombinace případných balíčků, pokud něco takového operátor má. Dobře, tak to máme tu teorii, což je vlastně super. Ono v základu to funguje, byť mě tam třeba vyskakují samý bezdrátový 60 GHz operátoři, což je sice fajn, ale také, no. Pokud bydlíte v bytě a ne v domě a nemáte třeba přístup na střechu, kam byste umístili tu anténu, tak je to také pak problematické. Nicméně, tebe tam zaujaly i nějaké jiné potenciální chybky. Já se zde dívám, mám tady samozřejmě Nordic a další, kteří prostě využívají tady XDSL sítě. A to mě právě překvapuje třeba, že neuvádí jako žádnou agregaci, což prostě zrovna agregace u těch DSL sítí prostě jako je běžná a pro mě to jako no-go a to je důvod, proč je prostě nemám a proto mám raději optiku. Takže to mě tam zaujalo a samozřejmě tahle tabulka vůbec nereflektuje nějaký zvýhodnění nebo akce, promo akce, které operátoři mají. Takže vlastně reálně ta cena může být mnohem nižší, než ta tabulka udává. Ty jsi nevšiml zaškrtávacího políčka. Na úvod totiž vy skutečně můžete vybrat, jestli máte vylistovat nabídku pro nové zákazníky nebo pro ty stávající, takže když by se tam zaškrtl, tak oni berou v potaz pak. To jsem tady opravdu balíčky. Nenašel, teďka jsi mě dostal. Ano. Jako je tady přepínač mezi průměrnou cenou a cenou za jeden měsíc. Ano, a v úvodu samozřejmě můžete nastavit i to, jestli hledáte nějaký tarif bez závazků se závazkem, kde se to může lišit. To je super. No. Mě na tom vadí, samozřejmě tvoje agregace, prosím, mě na tom spíš vadí to, že to tam nemůžu odfiltrovat právě podle použité technologie. Že mi tam vyskočil třeba operátor Jaronet, který asi dobrý, já jsem o něm v životě neslyšel, protože jsem se pak podělal na jeho webové stránky, tak je to hlavně bezdrátový operátor na Vysočině, nikoli v Brně, ale on mě tam neustále vyskakoval. Ale je to opět, je to právě jeden z těch 60 GHz bezdrátových operátorů, já bydlím v panelovém bytě, mám výhled na jednu světovou stranu a pochybuji, že se dívám zrovna na jeho vysílač. Takže je to takové, je to vlastně operátor, který je potenciálně dostupný, poměrně dobrý podle těch parametrů, ale vlastně v reálu stejně rozhodne technik, jestli ho skutečně mohu mít. Čili já bych si tam radši chtěl zaškrtnout, hele, vylistuj mě jenom kabelové operátory, ať je to SDL-ko nějaké, nebo Metallica, Optika, cokoliv, ale něco, co vlastně můžeš mít v podstatě do druhého dne. Když jako v rámci baráku je to samozřejmě složitý, že řešit se na předchozím bytě, že tam prostě se na střechu člověk nedostane bez šance dávat tam nějakou anténu nebo nějaké takové věci. Na druhou stranu je to fakt prostě fajn, že člověk tady má vypis těch operátorů, kterým se jinak prostě nedostal, pak se to může proklikat. Mě tam trošku mrzí, já vím, že ono technicky by to bylo složité řešit, že tam se člověk může rozkliknout podrobnosti o tom tarifu přímo u operátora, ale samozřejmě vás to dostane na naprosto generickou stránku, kde už si znova musíte zadat tu adresu a tak dále a tak dále. Hrozně by se mi to líbilo, kdyby to šlo prokliknout, ale věřím, že to by bylo. Nehledě na to, že mě by se líbilo, když už vlastně ti operátoři ta data povinně předávají, tak kdyby to byly data nejenom o té ceně, ale právě o všech těch technických detailech. My se tady bavíme o rychlosti a všichni jsme se už tak navykli díky tomu asymetrickému připojení, který je dneska bohužel normou, že se bavíme o rychlosti downloadu.
O rychlosti stahování. Ale vlastně chybí tam jakákoliv informace o rychlosti uploadu. Tak to je vlastně v té podrobné tabulce. No. Tam je inzerovaná rychlost vkládání, běžně dostupná ano, rychlost stahování. Ano, ale nemůžeš si podle ní vybrat. No, že vlastně na tom začátku řekneš jako... Rychlost downloadu a to je všechno. Chci spíš jako rychlej internet, nebo nějaký střední internet, ale vlastně tím... faktorem, podle kterého se to učuje, v tomhle případě vlastně rychlost stahování. A já jsem třeba člověk, který opravdu má tady leta letoucí symetrický internet, takže pro mě je to už taky pak diskomfort. A je fakt, že tohle ale taky jako nějaký obecný trend, když se podíváme prostě na stránky operátoru, tak většině inzerují prostě pouze rychlost stahování, rychlost nahrávání je prostě někde schovaná, člověk ano, je složitě ano, hledá, ano. Je to hrozně zrovna. A nakonec, jo, a nakonec ono to, oni ale nejsou samozřejmě hloupí, ono to nakonec asi prostě odpovídá té poptávce trhu. Já jsem si myslel někdy před těmi 10 lety, když jsem měl poprvé nějaké symetrické útučku 100 megabitové, že touhle dobou v roce 2021 bude naprosto norma 100 megabitová symetrická linka, že nebudeme řešit vlastně ten poměr, jo, dolů, nahoru, že prostě budeš mít tu rychlost. Ale řešíme ji neustále a vlastně ono se ještě víc prohlubuje. Když se tady dám na UPCčku dneska Vodafone, tak to máš prostě stovky megabitů dolů, ale nahoru je to furt takový, jako samozřejmě už to není ten megabit, ale jo, není to žádná, jako, žádná 20, jako, že, co si budeme říkat, jako 20, to nic jako není v době prostě tej OneDriveu a jako zálohování, teď to je pomalý, to je strašný, jako, že co, jako upload pod 20, to nepovažuji za upload, to je prostě nepoužitelný, dobře, ale operátory to pořád nabízí, ale lidem to očividně asi stačí. No. Lidem to právě asi stačí, když to ti operátoři stále nabízejí a že prostě tady pět nerdů křičí, že chce spustit doma webový server a bude mít tady tím pádem velký upload, to asi jako... Ono, otázka, jestli to není tak, jestli to lidem opravdu stačí, anebo nemají prostě jenom na výběr. Tak je to třeba o vlastně klasických standardních tarifů mobilních, že prostě lidé často nemají na výběr, a tak prostě jako mají to, co mají a co jim operátor dá. Že? My jsme se na to vlastně ptali i v týdnu, zda jste měli na výběr při výběru a pořizování vlastně domácího internetu, přičemž 70% z vás řeklo, že teda na výběr mělo. Hmm. Že tam jako je více poskytovatelů pouze, tady nějakých 30% kombinovaně řeklo, že tam je pouze jenom jeden operátor, anebo případně 3% z toho, že už internet byl zřízen. Na druhou stranu, když jsem se tam díval vlastně na ty naše kolegy, kteří k tomu psali i své odstavečky, tak vlastně taky všichni měli na výběr, ale občas měli ten na výběr z naprosté tragédie. Ano, to je stejně jako u mě vlastně, sice jsem měl na výběr hrozně moc, ale reálně tam bylo použitelné vlastně jenom jedno. No. Takže jako není to zase úplná sláva, že optika není všude, ale zase na druhou stranu se to lepší. Já když jsem se přestěhoval do svého panelového domu, kdysi velmi dávno, tak tam samozřejmě vedlo jenom telefonní kabel, takže všichni byli odkázáni na ADSL-ko a jeho další varianty. No a jenže pak k tomu konečně došlo, že tam prostě vykopali díru, jako podívat, to nebyla díra s kanálem nebo s vodou, ale byly tam také hezké, tenké kabílky. A dneska mě vede do baráku opravdu ne jeden, ale několik optických providerů, a mám tam dokonce několik gigabitových tarifů. Mít třeba je nepotřebuji, ale je dobré vědět, že tam jsou. Je to super, snad se zase prostě zlepší a ty ceny půjdou ještě třeba trošku dolů, byť už to naštěstí není tak drahé, jak to bývalo. Všichni si možná pamatujete spor Donalda Trumpa se sociálními sítěmi a teďka nejvyšší soud Facebooku rozhodl, jak to teda dopadne a mě tam teda nejvíc zaujalo to nejvyšší soud Facebooku. Ano, to jsem použil já, ale není to můj vynález, oni ten Supreme Court používají i zámořský média. Je to vlastně ten Oversight Board, jakási dozorčí rada, kterou Facebook vlastně buduje už několik let způsobem, že je to naprosto nezávislá instituce, do které nalil prachy, aby mohla z čeho žít. A tam se postupně nanominovala 20 expertů. Jsou to právníci z univerzit z celého světa, různí představitelé neziskového sektora a tak podobně. A oni opravdu fungují jako ten americký Supreme Court, to znamená, ty jim tam můžeš nominovat ty kauzy, takže když ti Facebook zablokuje účet, tak já vám prosím, ty tu blokaci můžeš nominovat. Stalo se něco špatného. Ano, ale oni to automaticky jako nevezmou ten tvůj případ, ale vybírají si případy, které mají nějaký jako širší rozměr a potenciál nějakého precedentního rozhodnutí. Mm-hmm. To znamená, když se fakt řeší někdo jako černý, bílý a tak podobně. Ty velké kauzy z amerických hollywoodských filmů. No a jednou z těch kauz je samozřejmě Trump, protože Facebook... Mu na začátku roku po událostech na Kapitolu zrušil účet, ale problém je ten, že Facebook ho nezrušil účet jako tobě, to znamená taková ta klasické, také ten klasický ban na pár dnů a smazání toho problematického obsahu, případně totální zrušení. Oni to udělali tak nějak podivně, že to vlastně zrušili na nějakou dobu neurčitou. Ano, na dobu neurčitou. Prostě, přesně na to vlastně ten Oversight Board ukazuje. On tam dobře vypointoval to, kde udělal Donald Trump chybu, čili k té blokace
agrese měla jakýsi základ, protože opravdu Donald Trump tam porušil zásady komunity, máte tam přesný citace, v čem, ale kritizuje ten týž Facebook za to, že prostě měli dát Trumpovi buď ten denní, týdenní, měsíční banán, anebo mu ho natvrdo zrušit. A na to neměli ty koule příslovečný. Takže tohle teď musí Facebook napravit a buď se Trump může vrátit do hry, nebo o ten účet definitivně přijde, ale musí to být prostě transparentní a jasný, jako kdyby šlo o kohokoliv jinýho. Přesně tak, tohle už rozhodnutí bude na Facebooku a vlastně jenom tady ten board řekl vlastně, co má udělat podle těch zásad, které už existují. Ano, ano. A já řeknu ještě to B, jak jsem řekl, ten oversight board nastavuje vlastně i nějakou normu. Takže on teď připravil zároveň soubor opatření, který Facebook musí jaksi napravit, aby se tahle situace již neopakovala. A jednou z těch klíčových složek, a to věřím, že potěší i české uživatele, je to, že oversight board doporučuje Facebooku, aby zapracoval na kvalifikaci moderátorů. Jo? Tohle mě tak strašně pobavilo, protože já nevím, jestli si pamatujete ty kauzy moderátorů na Facebook, kde prostě co 14 dní dostanou takovej stoh papíru, kde se to prostě musí naučit, jaký jsou aktuální změny v rámci moderování obsahu. Takže už vidím, jak ti moderátoři budou nadšení, že místo takového stohu dostanou takovej stoh papíru. Oversight board vlastně... Oni si toho jsou vědomí, že to je složitý, prostě když máš síť, týden naspět jsme o tom referovali nějaký 2-3 miliardy, ne, uživatelů nebo kolik, je to prostě šílený. Oni říkají, hele, jako, ne, že ti nejnižší, ta banda Indů, jsou to roboti, ale tak prostě, že oni o tom rozhodnou, ale tyhle problematické kauzy by měly prostě probublávat nahoru prosop tím sítem a dostat se k nějaké vrstvě moderátorů, která se bude specializovat prostě na ten jazyk, na tu semantiku, na ty významy. To znamená, aby nějaký český švejkovský for, který prostě pochopí jenom Češi, aby o ně nerozhodoval opravdu nějaký ukázkový int, který prostě nerozumí specifickému humoru ve střední Evropě, dejme tomu. Jo? Prostě, jo, takže na tohle vlastně ten oversight board ukazuje, aby se prostě nebanánovalo úplně všechno, aby tam nebyly takový ty banánovací flamewory, kdy obě strany se blokují navzájem a je to vlastně pak už úplně celý k ničemu. Ano. Tak uvidíme, jak to ve finále dopadne. Každopádně Facebook tohle jako není jediná věc, která se kolem něho teďka děje. Vlastně stále se i řeší spor Apple, ta spor Apple versus Facebook, protože pokud víte, tak Apple teďka vydal iOS 14.5, které ještě více chrání data uživatelů a prostě dá se říct blokuje Facebooku možnost sledování uživatelů. Takže ten teďka tam má takové zajímavé hlášky, kde uživatelům říká, hele, povolte sledování vás a díky tomu prostě bude Facebook dále zdarma. Trošku to hraničí až jakože s takovými těma různýma hoaxama a dalšíma koninama, co vlastně Facebook říká. Ale je to poměrně zajímavý v tom, že vlastně Apple tady na jedné straně jakože fakt reálně blokuje prostě možnosti pro Facebook, jak cílit reklamy na uživatele, což prostě hrozí Facebooku tím, že mu budou hůře vydělávat peníze. Ano, a já si myslím jakože... Jako ten Facebook má dílem samozřejmě pravdu. My tady občas zapomínáme jako na to, že Facebook není nějaká veřejná služba, není to česká televize financovaná z koncesionářských poplatků, ale oni jsou prostě financovaní tou reklamou, aby na té reklamy vydělávali, no tak jí prostě cílí, optimalizují, aby byla výkonná a tak podobně. Jo, takže lidi mají, je podstatný to, že lidi tohle by měli vědět, pokud Facebook... je tímhle způsobem natvrdo informuje, tak je to fair a ty se pak rozhodni. Chceš být na Facebooku? Jako, ano, ne. Ono to těká svým způsobem je. Každopádně tam to není buď na Facebooku, ano, ne. Tam je to takový to, že ty na Facebooku můžeš být, ale zda tě může sledovat nebo ne. Já jako osobně chápu tady tu snahu o ochranu osobních údajů. Si myslím, že to je super. Ale já nechápu tady tu extrémní honbu za nerelevantní reklamou. Já jako nechci prostě vidět reklamu na dětský plíny, protože mě se to vůbec netýká. Já chci, abych měl reklamu na to, co se mě osobně týká. Já jako moc nechápu tu potřebu prostě, aby o mě ta firma nic nevěděla a nemohla na mě tu reklamu cílit. Jo, jakože já nevím, jak to máš ty, ale prostě fakt prostě... Nevím, chci, abych to měl personalizovaný. Když vyhledávám, prostě. Jsem přihlášen ke svému účtu Google, jsem přihlášený na Facebooku. Kdybych měl potřebu se při každém hledání na internetu odhlašovat ze všech těchto sociálních systémů, abych právě neměl tu kontextovou reklamu, případně bych tu kontextovou reklamu cíleně blokoval, protože vlastně Google všichni to už jako umožňují, tak bych na těch službách prostě nebyl. Jo? Surfoval bys na DuckDuckGo, měl bys prostě vlastní poštovní server.
Jo, je podstatný to, že tady ta možnost je, ta volba tady je. Já to nepotřebuji, já ten Google vlastně používám pro to, aby mě sledoval, aby mě nabízel nějaká další službu. Podobně i s Facebookem. Takhle to mám prostě, i na tom Facebooku, já to prostě beru, hele, dávám mu ty fotky, prosím, analyzuje, vydělávej, nabízej mě tu službu. Kdybys po mně chtěl prachy, tak tě ruším teďka. Jako tady je prostě ten klasický boj, jde Facebook, to je vlastně má 70 miliard celkových 85 tržeb vlastně z reklamy a Apple zároveň prostě reklamu se neživí, takže pro něho nedělá vůbec žádný problém to prostě zablokovat, hlava, nehlava, mu je to očividně úplně jedno, vlastně zda ostatní firmy potopí nebo ne, mu je to prostě jedno, on si jede svůj vlak a prostě co udělá jako nějak v průběhu, je mu prostě jedno a on to nějak nepocítí, za to Facebook ten prostě možná zapláče, takže uvidíme ve finále, jestli se nějak jim podaří domluvit, a nebo to opět vyústí v to, že Facebook prostě bude sledovat uživatele nějakým jiným způsobem, který prostě nebude blokovaný, že jo, teďka zablokovali jsme cookies, všichni nás sledují prostě nějak jinak, zablokujeme to, že nás sledují nějak jinak, všichni nás budou sledovat ještě jinak a je to věčný boj teď s tím zápasí vlastně Google, ano, který nahradil trackovací sušenky vlastně. Proč se to prostě nějak nesjednotí a neřekne, neudělá se to transparentní? No, ale to teď zkusil právě Google, který chtěl právě udělat takový na něho všichni vybozy, federativní, decentralizovaný systém, ale vlastně, když řekneš, že vznikne nějaký sledovací systém, naprosto anonymizovaný za účelem kontextové reklamy, tak to už je prostě jako kdyby zabitý. Všichni ví, že ta reklama je jako, že to je nějaký business model, na který tady všichni běží, včetně toho Google, ale zároveň jako kdyby všichni do toho kopou, že to nechtějí. Tak OK, tak mě by zajímalo, kdyby Google řekl dobře, tak bude subscription na používání vyhledávače. Já nevím. A celý svět prostě zhoří, no. Tak prostě, je to těžké. Ale samozřejmě, abychom nebyli nějak jednostranní pro Bůh, to v žádném případě ani já nechci takhle vyznít. Podstatný je, že ten člověk musí mít tu volbu. Ano, určitě, jo? Samozřejmě. Včetně volby přepnout, nechci mít žádnou kontextovou reklamu. Mm-hmm. Ano, je super, že to všichni dělají. Myslím si, že velkou měrou k tomu přispěla je v tomto směru často kritizovaná Evropská unie a GDPR a všechno tohle okolo. Všechno to je super, ano. Ale musíš mít tu volbu a já třeba říkám, mě to nevadí. Jo? Ale musíš mít tu možnost, ale mě to vadí a to nechci. Proto si myslím, že by bylo fajn, kdyby prostě bylo něco jako jednotného, standardizovaného, kde by bylo jasný, že pokud dám ano, tak jak to sledujou, co sledujou, jak s tím zpracujou, bude to prostě napříč vším, a když dám ne, tak to prostě se dělat nebude. No. Apple se snaží, uvidíme, zda to bude jinde, nebo jak se nakonec vyvrbí. Na závěr už jenom rychle projedeme témata, která nás zaujaly. U mě to byl napadaný Telegram. To je komunikátor, který používám prostě na místo úplně všeho, protože je nejlepší, ale tím, že ho používá čím dál víc lidí, už se stal samozřejmě cílem hackerů a různých podvodníků, takže je tam nějaký malware Toxic Eye, který dokáže prostě potom krást hesla, ovládat počítače, další koní, takže se vždycky dávejte pozor, co děláte, protože už ani Telegram není zas tak moc bezpečný. Ano. A mě zaujala zprávička od Akademie věd České republiky, která společně s ČVUT představila český historický atlas. Je to taková docela hezká webová aplikace, kde máte historické mapy království českého až po 20. století. A Akademie věd k tomu na svém webu hezky doplnila, že chce vlastně přispět v boji ne proti fake news, ale proti takovým těm nesmyslům, kdy každý může publikovat na webu cokoliv a mnohdy je to polopravda nebo naprostá pitomost a často se to týká právě i map historických. Čili oni říkají, hele, my jsme ta autorita, a tady vám dáváme aplikaci a dáváme to vlastně školákům, učitelům, ale vlastně i všem ostatním, kteří pak na Facebooku něco sdílí a je to třeba blbost, tak tady si můžete podívat a ověřit si, jestli to, co sdílíte, je pravda, pak když se to týká historie českých zemí. Já za sebe říkám, má to jenom jednu vadu na kráse. Pokud by chtěli podpořit akademici sdílení té pravdy, tak by začali tím, že ten atlas bude k dispozici pod svobodnou licencí, ideálně dneska široce uznávanou Creative Commons. Bohužel tak to není. Je to taková drobná chybka, ale tak aspoň to tady máme, vypadá to fajn, takže to super. A samozřejmě v rámci uplynulého týdne se toho stalo mnohem více, takže se nezapomeňte podívat k nám na Živě.cz a my se budeme opět těšit na viděnou u dalšího týdne Živě příští neděli. Ahoj. Ahoj.